Jo. Hele. Mám chvilku čas, jo. Tak bude video ze zahrádky. Přišel mi tady docela zajímavý dotaz. Ten říká, že má akumulační nádrž 2000 litrů. Dotápí to z krbový vložky, jo. No, v létě, když potřebuje teplou vodu, tak musí topit v krbu. A chce na to připojit panely solární, aby to nebylo nějaký jako super drahý a trošku to fungovalo. Dneska jsem spravoval auto, tak mluvte, vole, můj společenský oděv, jo. Vezmu si to jako modelový příklad, protože je to docela zajímavá konfigurace. Mám docela velkou akumulační nádrž, může v ní být uložený poměrně dost velký množství energie. Rozhodně prostě ji nevypustím do prázdna každý den. V ní má dvě topné patrony po 3 a 3 čtvrtě kW, to znamená třífázový. Teďka co s tím se solárama, jo? Oni ty dvě třífázové patrony mají docela výhodu v tom, že vlastně člověk si může jako jednotlivý sekce zapojit, jak potřebuje. Já když k ní chci připojit teda solární panely a chci na tom ušetřit, tak bych neměl koukat na to, kolik maximálně výkonu můžu dávat do té akumulační nádrže, ale kolik kWh za den moje rodina spotřebuje. Jestliže moje rodina spotřebuje 8 kWh za den, tak prostě není důvod tam dávat výkon panelů přes 2 kW. To přizpůsobení u těch dvou patron je krásný, jednoduchý. Ve skutečnosti to je 6 topných spirál po 1 až 4 kW. Může se připojit jedna, může se jich připojit víc. Prostě jak se to v podstatě hodí a na co ty panely stačí, tak to se k tomu dá připojit. Já jsem to jako trošku zkusil spočítat. A ono, když jakoby to všecko se připojí paralelně, tak ono už to má slušný výkon i při nižším napětí, než je 230 V. Jo. V podstatě, ty už když tomu dáš 50 V, tak to má 350 W jo, příkon. Při nějakých 110-105 V, tak už je to 1,5 kW. No teď, ovšem na tohle jako panely se teoreticky koupit dají. Dneska se dají koupit panely, které jsou na to celkem vhodné, protože oni dají třeba 10 ampér na 30 V nebo něco takového, prostě ty 300 W panely a víc, jo, 400 W potom dávají víc. A hlavně jako na to nepotřebuješ 7,5 kW, jo. 7,5 kW to se nedoplatíš. My jsme tady tři lidi, spotřebujeme kolem 5 kWh za den, někdy prostě 6. Jo. On píše, že jich tam je, myslím, 6. To znamená, potřebuje těch kWh denně určitě víc. Já tady mám 500 W a nemám je nějak úplně ideálně prostě nastavený, co se týče směru. A dá mě to už teďka na jaře prostě 2,5 kWh. Jo. Takže ty v podstatě potřebuješ jakoby každý den, aby ti ta teplota v té nádrži neklesala, tak do toho každý den potřebuješ docpat nějakých, řeknu, 8 až 10 kWh na to, aby se ta teplota v tom jakoby udržovala pořád nějak jako konstantně. Takže moje rada na tohle je nekoukat na 7,5 kW, nepokoušet se tam dávat 230 V, pustit to třeba, já nevím, 96 V nebo kolik zrovna mají ty panely, já jsem viděl 32 V, jo, tak se dají tři prostě do série. Není to moc peněz. Dá se to pořídit třeba za 8 tisíc. Takovýhle systém jednoznačně jako je dobrý, protože člověk si to může doladit, jak potřebuje. A teď je jenom otázka, teda, jak si to doladí, jestli se to doladí MPPT regulátorem, nějakým tím Citonem nebo Bellem, nebo prostě co je. Nebo nějakým tím pulzním regulátorem, tak jak jsem to dával do těch svých videí. Aby se ta energie z těch panelů využila dobře. To není jako pochyb, že to všechno platí, o fyziku prostě člověk nevočůrá. Můžu říct, že ty dvě patrony po 3 a 3 čtvrtě kW jsou vlastně dobrý. No, to je asi všecko. No, až budu mít náladu, tak sestříhám to video, jak jsem se hrabal v autě, no, ale až pak.